milí bratři a sestry ve Štramberku. A nejenom ve Štramberku. Já jsem si myslel, že to bude komorní shromáždění štramberských a podívejte se, tak se nás sešla docela pěkná řádka. A těšil jsem se a modlil v tom smyslu, aby nám Pán Bůh dal svoje slovo, svoje povzbuzení, tak jsem si v duchu promítal, kdo tady bude o mladinu, když jsem myslel na mládež místní, tak jsem myslel na vás, děcka. A to mě ani nenapadlo, že tady budou Češkoví cvrčánci, to tedy jsem z toho velmi nadšen a moc vám přeju, aby vám dnes Pán Bůh i při studiu Božího slova požehnal. Uvědomuji si také, že i dnešní dopolední kázání by mělo být jaké? Číslo jedna? Kristocentrické. Dobře, dál? Krátké, kdo to říkal? Správně. No je to tak, já nevím, to je moje zkušenost, rozumíte? Já jsem to poznal v životě mockrát, když jsem nevím, jaké kázání protáhnul, tak jsem to všechno smazal. A lidi si pamatují jenom kázání krátké. A mladí lidé vůbec ocení poselství krátké. Je to tak, děvčata? Jo? A aktuální. Tak v tom smyslu, Mirku? Můžem něco říct k tomu? No, když mě sebereš 10 minut kázání, tak... My jsme byli jednou odpoledne u vás. Ano? Měl Karel Novák, před tebou měl historii. Ano, evangelici. To byl Jenda Novák. Nebo Jenda Novák, pane. A on říkal, že ti bratři z toho Valašska šli 3 dny cesty. Ano. A když to kazání bylo chvílkové, ano, do Těšína, když to kazání trvalo, já nevím, krátkou dobu, tak byli nespokojeni. Ano. A šli pěšky 3 dny. To, co slyšeli, tak zase jim tam hovořím, že promiňte, že jsem tady tohle řekl, krátké kázání. A oni si to pamatovali, a jak je to s námi. Ano, ano. Děkuji. Tak vy jste nemuseli cestovat 3 dny, ano, ani pěšky a jakkoliv. Tak. Stejně ale jsem si říkal, co bych měl říct důležitějšího než to, co jsme studovali teďko tento čtvrt rok v úkole. Představte si, že už dnes máme 12. úkol a příští téma, my jsme tady úplně vynechali, nebo je tu vynechána kapitola 14., že jo, 15., 16., 17., najednou jsme na konci. Minulou sobotu jsme probírali téma Šelem, že jo, dneska máme závěrečné události země. No, pro mnoho lidí je to nesmírně jako složité téma. Pro vás taky? Je tady někdo, pro koho to bylo hodně náročné a složité studium? Vy znáte se v těch šelmách? Obsáhle je to. Obsáhle. Co dělat, jako stíhnem probrat. Jo, to je pravda. Ano. Já bych si přál, aby když už nic jiného, aby nás to studium čtvrtletí povzbudilo ke studiu knih prorockých. Zejména teda sestra Vajtová radí, abychom studovali dohromady knihu Daniele a Zjevení. Jo? Musím říct zdejším přátelům, že bez knihy Daniele nejste schopni pochopit knihu Zjevení. Že kniha Daniele to je takovým slabikářem a když se tyto dvě dají dohromady, skutečně kniha Daniele vlastně je rozpečetěná knihou Zjevení a kniha Zjevení je pochopitelná tenkrát, když se postavíme na ten fundament představený prorokem Danielem, nebo Pánem Bohem skrze to, co nechal Daniel zaznamenáno. Takže vřele doporučuji, bratři a sestry, přátelé, studujte toto téma, protože před našima, zjistíte sami, vy, kteří třeba o tom nevíte ještě tak moc, ano, že
tyto dvě zmíněné knihy otevírají lidem oči, aby rozuměli tomu, co se dnes děje. A bude dít. Někteří si myslí, že přece proroctví, jak může někdo vědět, co bude zítra, za rok, za pět let. Ale Pán Bůh celá staletí a tisíciletí představil věci a my to dnes vidíme opravdu jako na dlaní. A nejenom to, co se stalo od Babylona přes Médo, Perzii, Řecko, Řím, ale to, co se děje i dnes, skutečně. A co je představeno v Božím slově, co konají ty jedna šelma, druhá šelma, jo, a co to znamená znamení šelmy a tyhle ty věci. A mnoho lidí v tom má úplný guláš a říká si, lidičky, samozřejmě nejvíc, co dneska lidi trápí, tak je válka na Ukrajině, že jo, tak si řeknou. A je něco napsáno v Biblii o válce na Ukrajině? Ano. A bude třetí světová válka? Nebo to, co už je tady, to je třetí světová? Jo, tak taky se vás tak někdo ptal? A co vy na to říkáte? Má to nějakou souvislost s dobou konce popsanou v Biblii? Co to je za nápad, že najednou jedna velmoc na východě, že jo, Rusko zaútočí na Ukrajinu a teď to samozřejmě, že zase ti na západě. A nebo jak to vlastně bylo? No, to opravdu je to tak, jak se to píše u nás ve sdělovacích prostředcích, a nebo to znáte ještě tu kapitolku s dějím trošku jinak. Jo. A jsou to strašně důležité věci dnes a já vám povím jenom jednu takovou drobnost. Zkuste si dosadit sami. Ano. Zjevení 13 nám představuje dvě šelmy, je to tak? Šelma z moře, inspirovaná drakem, který je v kapitole 12 zmíněný, jak tam stál na břehu moře a teď si říká, co budu dělat, když vlastně boj s Kristem jsem nezmáknul, no ale ještě je tady církev, jo? Takže a zaměřil se na tu církev a zejména v závěru se píše o tom, že se zaměřil na koho? Na ty, co zůstali, na ostatky. No a kapitola 13 nám představuje, on totiž ten drak vždycky si pomáhá nějakým lidským nástrojem tady na zemi. Jo? To jako, ďábel se nikdy nezjevil ve své tedy parádě, abych řekl, tak já jsem tady a já tady vás budu svádět a budu vás mučit, nebo nic takového. On měl vždycky svoje nástroje. Ano, když chtěl zabít Pána Ježíše, který se sotva narodil, tak použil koho? Herodesa. Tak to máte. Jo? A tak to bylo v dějinách znovu a znovu a znovu. A v době konce je to zase ten ďábel, který používá své nástroje k hubení Božího lidu. A ta první to byla šelma z moře. Ano. A ta druhá, samozřejmě ta šelma z moře se v dějinách totálně znemožnila. Totálně znemožnila. Ano, dívají se na ně jako, vzpomínám si na souseda, který mi říká, to, že to je šelma, která má křesťanský nátěr, že jo? Když si tam vezmete jako uctívání všechny ty věci, které jsou tam zmíněny jako její charakteristika, tak lidé mi říkají, no teda, křesťanství už nám nemá co dát vůbec, podívejte se, to, ano, to, co se stalo ve středověku, tak to jako to je tak zkažená reputace, já nevím, jestli vám můžu věřit. Jo. A tak je tam pak ještě o druhé šelmě. Šelma ze země, která vůbec nevypadá ošklivě, která vypadá jako milej beránek. No ale začala brzy řečnit, tedy postaru, no, mluvila jako drak. Ano. A vzpomínáte si, co ta šelma dělala všechno? Jaká byla náplně její práce? To taky, ale vykonává všecku pravomoc té první šelmy. Ano. No a my jsme to vlastně tento čtvrt rok dešifrovali. Pro lidi to dneska vypadá nepřekonatelná jako překážka, no tak šelmy, to si tam můžete dosadit, koho chcete. Jo. A také, když si najdete na internetu
pasáže nebo nějaké přednášky, které vysvětlují tyto věci, tak vám jeden řekne, jo, to je Trump, podívejte se. A jo, to je Putin, jo. A nebo to je tamhle ten, tamta autorita, vůbec ne. Kniha Daniele nám tyto věci nádherně vysvětluje. Slovo šelma není nic vošklivého, škaredého, to není žádná pomluva, to není... To je prostě jenom popis. Vlastnosti. Té reality. Babylon byl představený jako šelma, je to tak? Jak vypadala ta šelma? Jako lev, výborně. Médo Perzie tam představené jako šelma? Medvěd. Jako medvěd, ano. Třetí šelma vypadala, to bylo Řecko? Jako to taky? A, ale v tom kontextu 7. kapitoly? Jako? Levhar, výborně. A pak ta čtvrtá šelma, ano, Řím byl představen jak? To mě dohromady, no, vypadalo strašně, ano. Pro něho ani neměl Daniel pojmenování, ano. Ty předcházející tři bychom nějakým způsobem se s nima mohli potkat, ale tahle ta šelma, ano, tak v žádné zoologické zahradě ji nenajdete. Ale co je pravda, že je velmi podobná tomu drakovi. To je zajímavé, že má charakter toho draka a drak je představený ve 12. kapitole knihy Zjevení jako ďábel a satan. Je to tak? No. Takže tahle ta šelma, ano, ta ošklivá, ta čtvrtá představovala pohanský Řím. Ano. A je to zajímavé, když navštívíte Řím, zjistíte na mnoha stavbách, ano, na reliéfech symbol draka. Tak jako Češi mají symbol lva a Číňané mají symbol draka, jo, tak i v Římě zdomácnil tento symbol, to tak je. Ano. To tam nebylo dodatečně přimalováno, ne, to tak prostě ten symbol je tam hluboce zakořeněný v historii. A když Jan ve zjevení popisuje tyto věci a když mu Pán Bůh ukázal různá vidění, tak používá tu symboliku, které mohl dobře rozumět. Stejně tak jako Daniel ve Starém zákoně. Tak to je tato věc. No a ta, dobře, a ta šelma, která vypadala jako beránek a měla řeči jako tohle, jak jsme ji dešifrovali? Podle rohu. Podle rohu, ano, to taky, ale jak jsme na ní, jak jsme ji dešifrovali tady v tom úkole? Vzpomínáte si? Ta první Spojené státy. Jo. Zase si někdo řekne, lidičky, jak jste na to přišli, jo? Že Spojené státy jsou tu druhou šelmou. Tou první šelmou měl být Řím, nejdřív pohanský Řím, no a později papežský Řím, křesťanský. Jo, je to tak. Jo. No a pak se tam v 13. kapitole hovoří o tom, že dostala smrtelnou ránu, že to vypadalo, že tedy se z toho už nespamatuje, ale ta rána byla uzdravena. Jo. A celá svět, globálně, ano, celý svět se diví a žasne na tou šelmou, která znovu ožila a tak podobně. No a pak se tady hovoří teda o té druhé šelmě, která vykonává veškerou tu pravomoc té první šelmy. Jinými slovy, když to hodně zkrátím, nezapomeňte, jestli v tom máte i teďko ještě trošku guláš, tak hlavně nebojte se, studujte, mluvme o této věci. Je to strašně důležité, abychom se v dnešní době orientovali. Všímejte si, jakou roli hrají Spojené státy dneska. Neskutečně. Jakou jsou, jakým způsobem, zdálo by se, že protestantská země, ano, která ještě v 50. začátkem 60. let ještě neměla diplomatické styky s Vatikánem, ano, protože oni si hodně zakládali na tom, že teda s papežstvím nechceme mít nic společného, my jsme protestantská země, tak dneska je tomu úplně naopak. Ano, jsou to, dnes tady v sobotní škole zaznělo také G7,
Že jo? Takže je vidět, že papež poprvé v historii promluvil na setkání s lidmi, tam patří USA, Velká Británie, Itálie, Francie, Kanada, Německo a Japonsko, abych nikoho nezapomněl. Lídři, kteří vlastně rozhodují o tom, co se bude dít. A víte mimochodem, co odhlasovali? K čemu dospěli ti představitelé G7? Tak zaprvé, těšte se z toho, přátelé, hlavně vy z Ukrajiny. Dostanete 50 miliard dolarů. Rozumíte? Máte z toho radost, doufám. Ano? Na co myslíte, že to bude asi ty peníze? Na chude. Na chude. Jo. Takže pamatujte si. Ale abyste věděli, to ne, že dostanete peníze. Ne. Tam je to charakterizované jako půjčka. Ano? Takže fajn. No a potom je tam také slíbeno, že opravdu tady tyhle ty mocné národy, že se budou a že budou podporovat Ukrajinu, dokud to bude možné. Podívejte se, tak to se máte, chudáci, na co těšit. Amerika je zlo světa. Tak, ale to je představeno v Bibli. Ano, jako, já nechci teď tady být nějakým politickým komentátorem. Budu vykládat Bibli. A skutečně v Božím slově je tato šelma představena jako nástroj papežství. To si uvědomte. Zkuste tomu rozumět i to, co se děje dnes tady na evropské půdě. To, co se děje, ano, válka na Ukrajině, můžete ji rozumět jenom v tomto kontextu. Jinak to nemá žádnou logiku. A to, co je potřebí si uvědomit, že v 13. kapitole knihy Zjevení, řekněte mi, kdo má tu globální moc ve skutečnosti? Kdo je ta autorita, které se klaní celý svět, kterou respektuje celý svět? Řekněte mi, kdo to je? To je Vatikán. To je šelma z moře. A ta druhá šelma, to je takový výkonný praporčík, rozumíte? Který dělá špinavou práci. To je celá věc. Obraz šelmy. Ano. Takže v této době dneska jsme nemáme co čekat. Když pozorujete dneska to dění, tak co nám to řekne o blízkém příchodu Pána Ježíše? Že je za dveřmi. My jsme to měli předcházejícím sobotu, ano, tam je, se mně líbil ten nadpis nastávající konflikt. Nastávající. Když chlapec představuje svoji nastávající, tak představuje koho? Svoji dalekou budoucnost, to tak za 50 let se vezmeme, nebo jak to je? Kdo to je ta nastávající? Prosím? Prosím? Brzy. No je to tak, to svatba je za rohem. Rozumíte? To je moje nastávající, my se bereme tenkrát a tenkrát. Nastávající události a nastávající konflikt, tak to je, to každý, kdo studuje tyto pasáže, tak vidí, že opravdu ten konflikt je za rohem. My dneska vidíme, dneska se mluví o, já nevím, jestli jste si všimli nějaké inflace. Jo. Všimli jste se toho, že existuje něco jako inflace? Ne, nevšimli. Ne, tak to je dobře. Ano. Tak, šílené. Co se dnes všecko děje. A no, vlastně vzpomínáte si ještě, nebo četli jste něco, čím vyvrcholila ta spirála inflace, ještě před druhou světovou válkou, no nakonec válkou, že jo, samozřejmě. A změnami, hladomorem a všelijaké takové nešťastné věci. Co nám říká proroctví o době konce? Že nás čeká jako lidstvo šťastná budoucnost. Jo, je to tam něco takového napsáno. Věda a technika,
se postará o to, aby lidé mohli pracovat jenom 2 dny v týdnu a jinak mohli se vesele bavit, těšit. Co vy na to? Že by to bylo prima? Nesliboval to už někdo? Neslyšeli jste něco takového, že se bude pracovat jenom málo a že jako věda a technika to zařídí, že tady budeme mít ráj? Jo? Dneska to vidíme trošičku jinak. Jo? Dneska se lidé děsí toho, a když nebude mít práci. On sice vlastně za tu práci ani nedostane pořádně zaplaceno. Neví, jestli něco z toho bude, tedy když maká, že? Ale je rád, že má práci, protože snad něco dostane. Jo? Ale to ještě není třeba u nás až taková krize. Ale ta krize už dneska ve světě opravdu je. A Boží slovo nám říká, že vyvrcholí velkým hladem, morem, nemoci. Jsou to věci, o kterých jste četli v Bibli? Ano. A pak, co je tam dál napsáno, že tam bude nějaký dobrodinec, který řekne, a nebojte se, já vás nakrmím. Ano. Ale musíte mít to správné znamení. Takže když budete dobře označení, tak budete moct občas něco prodat a také budete moct něco koupit. Ano. No, ale s těmi, kdo nebudou mít to patřičné znamení, přátelé, no tak to nebudou naši kamarádi. Ano, to vás čeká šatlava a ústrky pro následování a dokonce i... Tak. Jo. Takže to je krize, která je představená v Božím slově před námi. Víte, proč to vzpomínám? Já to vzpomínám zejména pro tu mladou generaci tady. Protože když něco takového mluvíme, tak se na mě mám ten pocit. Ano, ti mladí dívají, říkají, stojí do tobě, hej, ty už seš odepsaná generace, ty už to máš za sebou, ale co my, mladí, my chceme taky nějakou perspektivu a ty nám říkáš, že teda to, co tady budou, jsou jenom maléry, bolesti, utrpení, nedostatek jídla a tak dál. A já vám chci říct, že věřící člověk by neměl zůstat tady jenom u 13. kapitoly a u toho slova, který tam měl vlastně v závěru je tam vzpomenut, tedy ta smrt a trest smrti. To není závěr. 14. kapitola nám totiž ukazuje, co dělá ten boží lid. 13. nám mluví o tom, co dělají šelmy, jak chtějí ovládnout celý svět, jak si chtějí dělat na světě, co se jim zlíbí. A řekněte mi, vzpomínáte si, čí to je, kdo stojí za něma, za těma šelmama? Drak. To je ten drak, to ďábel, o to vždycky bojoval proti Pánu Bohu a proti všemu, co udělal Pán Bůh. Ale 14. kapitola nám nemluví o ustrašeném božím lidu, který se tam někde krčí a říká si, hejda, pronásledování, juj, přežijeme to. A nebo tu, a zase další rána. A teď co budeme dělat? Celý svět je proti nám, podívejte se. Jo, je tam tak vykreslený ten boží lid? Ne. Co tam dělá ten boží lid? Prosím? No, samozřejmě, co tam dělá? Ale když to řeknu, celá 14. kapitola nám říká, co dělá. A sice káže, varuje, svědčí, přesvědčuje ty lidi o tom, že ten Pán Bůh, který všechno stvořil, to nenechá tímto způsobem tenhle ten svět zlikvidovat. Celý svět se potom bude divit, řekne si, to je zajímavý, my jedeme po nich jako pes po kosti a oni pořád ještě jim zbývá dech. Jo? Dítě tam napsáno v Božím slově, že bude mít dostatek chleba, že se o něho Pán Bůh postará. Vzpomínáte si, jak se staral Pán Bůh o Izrael 40 let na poušti, nebo Eliáš a podobně. Je to tak? Pán Bůh se postará o boží lid. Ale mně se tam moc líbí to, co ten boží lid dělá. Oslavuje, chválí Pána Boha, jako kdyby už byli v nebi. Ano? Jako kdyby byli v nebi. A to je to, co vlastně čtu i v tom Novém zákoně. Opravdu, jakože boží lid se nemá jako čím
strachovat, plašit, když mu šelmy na něho cení zuby, vůbec ne. To není ten důvod. A vidím to tak u celé řady lidí, kteří prošli zvláštní zkušenosti, jestli znáte tu knihu o bratru Házlovi, jak se to jmenovala ta knižka? I kdyby jich tisíc padlo. Přečtěte si. Úžasná kniha, která svědčí o tom, jak může být člověk, křesťan, vyrovnaný, odevzdaný Pánu Bohu, radostně sloužit Hospodinu, přesto všechno, že vyrostl nebo žil v totalitním hitlerovském systému a že byl poslaný na východní frontu a všechno, co tam zažil. A on tam vlastně prošel tu frontu s dřevěnou pistolí v kapse. Umíte si to představit? To z obav, aby ji náhodou někdy nebyl v pokušení ji použít. Tak to je. Ano. A on tam mohl být světlem a požehnáním a tak se jeho jednotka dostala naspátek přes všechny útrapy, jenom proto, že jeho velitel mu uvěřil a že se také zařídil podle jeho rad. A bratři a sestry, Boží slovo nám pomáhá rozumět době, ve které žijeme. To je úžasný. Jo? Takže není důvod se obávat věcí, které přijdou. No ale slíbil jsem, že budu mít krátké kázání a přátelé, tohle to byl teprve úvod. Hruza. Tak já jsem nechtěl kázat o knize Zjevení. Jenom jsem vás chtěl povzbudit, abyste při odložení těchto úkolů neodložili to téma. Nebojte se toho tématu, že to je složité a že kdo ví, jestli tomu budete rozumět. Ne, to je pro lidi. To Pán Bůh napsal a hned v úvodu knihy Zjevení je napsáno blahoslavený kdo? Kdo čte? I ti, kteří slyší slova proroctví knihy této a zachovávají, co je tam napsáno. Tak, jo. Takže cítme se povzbuzení studovat Boží slova. To bych chtěl říct i mladým lidem tady přitom. Ale já teď zkusím do několika hesel a myšlenek smrsknout to kázání, které jsem měl pro dnešek připraveno. A tak si najděte úvodní text, a sice Římanům 8, 28 až 30. Římanům 8. kapitola, verš 28. až 30. Tak, máte? Tam je napsáno. Ano, Římanům 8, 28 až 30. Víme, že těm, kteří milují Boha, všechny věci spolu působí k dobrému. Těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. Neboť ty, které předem poznal, nebo v králickém, které předzvěděl, také předem určil, aby byli připodobněni obrazu jeho syna. Tak, aby on byl prvorozený mezi mnoha bratřími. Které předem určil, ty také povolal. A které povolal, ty také ospravedlnil. A které ospravedlnil, ty také oslavil. To jsem četl ze studijního překladu Nového zákona. Co bych tady chtěl vyzvednout, bratři a sestry, je důvod se děsit, chvět, obávat toho, co přijde. Co říkáte? Má i tady nějaké evangelium v těch slovech apoštola Pavla? Co nám říká tady v těch verších? Já jsem s vámi až do konce světa. Ano, to řekl Pán Ježíš. Já jsem s vámi. Nemusíme se bát. No. A jestliže mluvíme o složitostech a těžkostech a krizích a podobně, patří tam, jak rozumíte tomuto, víme, že těm, kteří milují Boha, všechny věci spolu působí k dobrému. Myslíte, že i tohle to pomůže k dobrému? Co vy na to? Myslíte, že potřebujeme projít nějakou zkouškou? Že lid Boží doby konce potřebuje projít maturitou? Je maturita dobrá věc?
Co říkáte, maturanti? Jak pro koho? Kdo je připravený, tak pro ně to je zívač. No vydá, ano. Ale jestli se chceš dostat dál, jestli chceš se dál vzdělávat, no tak tu maturitu musíš absolvovat, to prostě jinak nejde. Je to tak? Jo? Ale to neznamená, že to je konec vzdělání, přátelé. Máme před sebou celou věčnost. Ale ta zkouška, to je něco, co nás, co prověří, jestli do té nebeské rodiny patříme. Ano, rozumíme si dobře? Chcete projít maturitou? Tou poslední zkouškou? Je třeba se na ní připravit, jak jsme to tady slyšeli. Ano, jo, a nemusíme se potom bát. Je napsané, ten, kdo bude zkoušen, vezme korunu života. Výborně, výborně, děkuji moc. A to, co tady chci potrhnout teď v této chvíli, je to, že ti, kteří se naučili Pána Boha milovat, tak se nemusí ničeho obávat, podívejte se. Je to zajímavé, že Pán Bůh třeba i v tom prvním andělském poselství říká, bojte se Boha a vzdejte jemu chválu. To je zajímavé. Kdo se totiž bojí Pána Boha, už se nemusí bát nikoho jiného. A když na něho budou cenit zuby, nevím kdo, jaké šelmy, pak je to bázeň Boží, která nás chrání před jakýmkoliv strachem. No ale tady je to jinak. Tady se nemluví o bázni Boží, tady se mluví o lásce k Pánu Bohu. Zdá se, že to musí být nějaká extra sorta lidí, kteří Pána Boha milují a ti se teda nemusí ničeho obávat. Kdo to jsou, kdo milují Pána Boha? Milujete Pána Boha? Co říkáte? Milujete Pána Boha? A víš, že Pána Boha miluješ? Víte, jako nespěchejte tady s vyjádřením. Já si dobře vzpomínám na chvíli, kdy jsem si jako mladěch tenkrát, představte si mládeži, taky jsem byl kdysi mladý, tak když jsem si uvědomil, že jo, já v Pána Boha věřím. Určitě Pán Bůh je. Maminka mi vždycky říkala, Kájo, Pán Bůh tě vždycky vidí. Pamatuji si na to, že Pán Bůh tě vždycky vidí. Jo? Já jsem věděl, že Pán Bůh je, ale tohle to je nová dimenze. Skutečně jsem koukal, věřím, to ano, ale miluju Pána Boha. Mám já vlastně Pána Boha rád? A největší přikázání, o jakém mluví Pán Ježíš, se týká čeho? No, milovat ti budeš... Přesně tak. Milovat budeš Pána Boha z celého srdce. No tak Pán Bůh nám to přikazuje. Nebo jak nám může Pán Bůh přikázat? Pamatuj si, budeš mě milovat, nebo mě nebudeš milovat. Dá se to tak říct? Může nějaká síla přinutit člověka, aby miloval? A když vy, kteří milujete a vůbec máte rádi někoho, někoho jiného než sebe, jo, já předpokládám. Ale jak jste se naučili milovat třeba svoji manželku, svého manžela? Já si živě vzpomínám jako kluk, když se mě moje sestry povdávali a já jsem měl najednou neteře a synovce, já je měl strašně rád. Skutečně, to byly tak roztomilý děcka. A já jsem si tenkrát kladl otázku, teda, Karle, až budeš mít jednou ty svoje děti, budeš je mít taky tak rád? Ano, jako tu Irenku, toho Romana, toho Káju a všechny tyhle. Protože jsem si říkal, to snad není možný, abych měl ty svoje děti raději, než tyhle ty děcka, které mám. Řekněte mi, co se děje s člověkem? Jak se to děje, že najednou si člověk někoho zamiluje? Čím to je? No, vlastně si uvědomuji, že už to tady zaznělo v sobotní škole, tak to... vzpomínáte si na to? Na tu myšlenku? To je strávený časem. Jestli v této chvíli pochybujete o tom, že Pána Boha milujete a říkáte si totéž, co jsem si říkal já kdysi, ano, že věřím,
Skutečně. Já si vzpomínám v 7. třídě, to bylo, když náš učitel občanské výchovy hromoval a ukazoval na nesmyslnost víry a že ty nevědomí a nevzdělaný babky a dětkové chodí do kostela, ale věda už ví, že žádného Pána Boha není. A já jsem se tam v té své lavici krčil a jenom jsem si, a to nikdy nezapomenu, jsem si to definoval takhle. Pane Bože, já stejně vím, že jsi a nikdy v tebe nepřestanu věřit. Tak jsem si to řekl jako kluk tenkrát v 7. Ale to pořád ještě nebylo o té lásce. Rozumíte, to bylo jenom o víře. A dnes dopoledne už jsme se také, jsme si řekli vlastně, jak roste ta víra v tu lásku. Čím to je? Časem stráveným spolu. Musíme toho Pána Boha víc poznat. Dejte tomu čas. Jestliže cítíte nějakou mezeru, a to se obracím na mladé, na vás, na děcka, který to máte odposlouchávaný od rodičů a prarodičů, ale a nevíte, tak dobře, tu víru mi nikdo nevezme, to jo, ale jak je to z mojí lásky? Nedávejte prostor tomu zlému, byť by to nebyli, ďábel vám nebude potrkovat vždycky jenom ty nejhorší věci. On se bude snažit jenom o jedno, aby vás vzdálil od Pána Ježíše, abyste na duchovní věci, na Boží slovo, na modlitbu neměli čas. A s tím se potkávám, přátelé, hodně často, že lidé si stěžují na to, že nemají čas. A zkuste se na to nevymlouvat. Jako mě jeden bratr, když se mu slíbil, že ho navštívím a já jsem ho nenavštívil a vysvětloval jsem mu, že jsem neměl čas a on mi řekl, neříkej mě, neměl, že jsi neměl čas, řekni mi radši, nemám tě rád. A já jsem se zastyděl. Neříkej, nemám na tebe čas. Protože to je o té lásce. Udělejte si čas na Pána Boha. Poslechněte si dobrá kázání. Vřele doporučuji bratra Goji. Znáte tady někdo tohoto bratra? Ano. Tak často mluví o této věci. Takže a myslíte si, že Pán Bůh, já si představuji nějakého mládence, jo, který chodí třeba jako student, ano, nemá žádnou známost a najednou tam uvidí šikovné děvče. Co asi udělá dál? No trošku se jí přiblížit. Nebýt moc daleko. Že? Poslechnout si, jak mluví ten její medový hlas. A že tedy fakt a mluví rozumně. Jo? A čím víc jí věnuje času, tím víc nad tím žasne. Myslíte si, že bychom to mohli přirovnat k objevování Pána Boha? Myslíte si, že ten Pán Bůh je méně atraktivní než třeba nějaký šikovný chlapec nebo šikovná dívka? Umíte si představit, že lid Boží v nebi, celá ta nebeská rodina, se sobotu co sobotu zhromažďuje v nebi, za kým, ke komu? K Pánu Bohu. Uctívají Pána Boha. Čtěte 4. kapitolu knihy Zjevení. Jak tam nadšeně, horlivě, nebešťané oslavují Pána Boha. A v 5. kapitole se k ním přidávají i pozemšťané. Jo? To je úžasná věc. Je to tak. Definoval jsem si to tak, že Pán Bůh musí být ta nejatraktivnější osoba v celém vesmíru. Skutečně. Že to všechny nebešťany, všechny vykoupené, znovu a znovu přitahuje. Každý týden to si nenechám ujít. Jdeme znovu k Božímu trůnu, protože to je setkání, z kterého žiju, potřebuju tu Boží blízkost. Potřebuju se setkávat s Pánem Bohem. A to je totéž
A to můžeme zakusit i tady. Skutečně. Pána Boha si zamilujete, když s ním budete trávit čas. Ale pojďme dál. Tam se také hovoří o těch, kteří Pána Boha milují a ty, které Pán Bůh povolal. No tak to je, koho se to týká. Pán Bůh má asi svoje nějaké vybrané. Co vy na to? Jak je to s tím Božím povoláním? Tak, takže chci vás také ubezpečit o tom, že ano, apoštol Pavel také a vůbec Nový zákon hovoří o lidech, kteří byli povoláni k záchraně. Ano, Pán Bůh náš svět povolal k záchraně. Jan 3:16. Tak Bůh miloval koho? Adventisty? Nebo, já nevím, věřící? Ne, tak Bůh miloval svět. Apoštol Petr říká, že Pán Bůh nám všem zhovívá, nechce, aby kdo zahynul, ale všichni se obrátili ku pokání. Vidíte, jak Pánu Bohu jde o jednotlivce? To není myslitelné, aby si někdo domnívá, že Pán Bůh má nějakou třídu, kterou chlácholí, to jsou ti jeho a na ostatních mu nezáleží. Vůbec ne. Takže milovat Pána Boha se můžeš naučit, jen se mu přibliž. A to, že jsi povolán, o tom vůbec nepochybuj. Boží slovo, evangelium, to je to Boží povolání, které burcuje lidi, ano, zavři dveře svého srdce tomuto světu a otevři svoje srdce, abych do něho mohl vstoupit, tak jak říká Zjevení 3. kapitola. Stojím u dveří a tluču. Ano. Takže ano, jsme povoláni k tomu, abychom získali věčnost. Jsme povoláni k Božímu trůnu, jsme povoláni do nebeské rodiny. 2. Timoteovi 1.9, tam je napsáno, on nás zachránil a povolal svatým povoláním. A ne podle skutků, ano, ale podle svého milosrdenství, podle svého předsevzetí. No a to poslední, co bych zmínil, ano, ty, které povolal, ty ospravedlnil, ospravedlnění, to víme, co to je. Ano, ospravedlnění, za co, jak je to možné, že Pán Bůh lidi ospravedlňuje? Za který dobrý skutek nás může Pán Bůh ospravedlnit? Ale já vím, vy to všechno víte. Ospravedlnění, to je dar Pána Ježíše. To Pán Ježíš za nás zaplatil. A zase to spasení je krev Pána Ježíše Krista tekla za všechny lidi. Ano. Takže nikdo nemůže říct, že to ospravedlnění není nabídnuto. Vůbec ne. Epištola Římanům tyto věci řeší. A on říká, a naopak v 5. kapitole, že ospravedlnění soudce z víry, pokoj máme s Bohem. To je skrze Pána Ježíše Krista. No a to poslední, ta poslední myšlenka, která je tam zmíněna, ty také oslavil, ano, a zdá se, i když tady tedy apoštol Pavel mluví v minulém čísle, ano, v minulém čase, tak ano, oslavil, tak oslavení je kdy naplánováno teprve? Je to už něco, co bylo, anebo co bude? Oslavení Božího lidu. Co vy na to? Tak bude nebo bylo? Bude. Bude. Jasné, to skutečné. No ale tak proč tady Pavel mluví o tom, že už bylo? Může křesťan prožívat vlastně tu předchuť jakousi tady na zemi toho, co teprve jednou bude? Vždyť nakonec to je popsáno už té zmíněné 14. kapitole knihy Zjevení v těch prvních 6 verších. Ano, tak to vám nechám na vaše osobní studium. Sláva, kterou jsi mi dal, říká Pán Ježíš ve velekněžské modlitbě, Jan 17.22. Sláva, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby byli jedno, jako i my jsme jedno. Co tím Pán Ježíš chtěl říct, když se takhle modlil?
sláva, kterou jsi mi dal, dal jsem jim. To je, je to totéž, o čem mluvil ten apoštol Pavel, když jsem četl, ano, ospravedlnil, a které ospravedlnil, ty také oslavil. Určitě, určitě ano. Bratři a sestry, sláva to je v Kristův charakter. To je povaha Pána Ježíše. A Pán Bůh si přeje, abychom neodkládali duchovní proměnu, až budou proměněna jednou naše těla. Ano, až se zbavíme všech svých nemocí a všeho. Pán Bůh si tolik přeje, abychom byli v pořádku, abychom byli zdraví, dobří křesťané. Ano, abychom svoje povolání a vyvolení, jak říká apoštol Petr, upevňovali. A to činit se nepadnete nikdy, nebo nikdy neklopítnete. Ano, tak to je. Takže teď, co bych chtěl říct, nevím, kdy se zase uvidíme, kdy nám dá Pán Bůh příležitost, ale chtěl bych vám říct, bratři a sestry, odezdejme se Pánu Bohu, když vidíme, že ten den se přibližuje. Den příchodu Pána Ježíše je za dveřmi. A dřív, než přijde Kristus, ano, přijdou složitosti. Ano, ale lid Boží se nebude krčit někde v koutku, ale bude svědčit a zvát lidi, povzbuzovat jeden druhého i další lidi. Já to vidím, že to tak funguje, že dneska lidé hledají Pána Boha. Víte, co se mi už dvakrát stalo, kdy, po třetí teď naposledy, kdy člověk, najednou dostanete telefonát a řekne, prosím vás, mohl byste mě pomoct, já bych chtěl, abyste mě pokřtil. Já bych byl, a teď doslova, já chci být pokřtěný v církvi adventistů 7. dne. Člověk, který v životě u adventistů nebyl. A zjistíte, že ten člověk si jenom hledal všechno to, co na internetu našel, když potřebujete si pomoct, já nevím, s nějakým problémem na zahrádce, tak taky hledáte moudro na internetu. A tak je to i v duchovním životě. Lidé hledají, čeho by se chytili. No a pak najdou přednášky různých autorit, jako bratra Fajta a jiných, že a říkají si, jo, to je ono, to mi dává smysl. To je, teď už tomu rozumím, jak to je. Bratři a sestry, těch lidí je pořád ještě v tomto světě hodně. Ano, ten boží lid je ještě v dnešním Babyloně. A ten potřebuje být oslovený. Já se vás chci zeptat, mladí i starý se ptám, chcete se krčit jenom a když se bude mluvit o těžkostech, pronásledování a nedostatcí, tak si budete sténat a říkáte, jej, domane, jak já to jenom přežiju. A nebo raději si řekneme, no sláva, už je to tady. Takže nemáme se čeho bát, ba naopak. Udělejme všechno, co máme a zapojíme se do toho díla záchrany, protože Pán Bůh nechce, aby se ztratil jeden jediný, který po božím slově, po Kristu, opravdu práhne. Mnoho lidí miluje Pána Boha. Jsou venku. Ano, možná, že ještě neslyšeli o adventistech, nebo nikdy u adventistů nebyli. Ale milují Pána Boha. A pro ně to není velká otázka. Miluješ Pána Boha? Oni vědí, že ano. Ale mají nevyřešené věci. Jak je to s tím očistcem, nebo jak je to s tím, pane Bože, si vůbec spravedlivý, to přece není možné, aby člověk za pár hříchů, jenom protože nestihnul to nebo ono, však víte, o čem mluvím asi. Tak jo, moc si přeji, abychom nestratili chvíli, abychom nestratili žádného člověka, kterého nám Pán Bůh dává do cesty. A zkusme se Pánu Bohu nyní v tomto smyslu odevzdat a
říct si, Pane Bože, já nechci promarnit svůj život, já tě chci poznat ještě více, lépe, hlouběji, abych o tobě mohl svědčit a aby můj život tady nebyl nadarmo. To vám přeji, bratři a sestry, bez ohledu na to, kolik máte let, ano, přeji to i mladým lidem a věřím, že tato sobota není zbytečná, že je tady Pán Bůh přítomen a že nás Pán Bůh oslovuje a zve k sobě. Amen. Amen.